Ale ještě nikdy se nestalo to, co tenkrát dostal řešit. Že po rovních utěkali dva ozbrojení policajti, jeden z pistolů v ruce, krátkým krokem jich pronásledoval neozbrojený pachatela Řeka. Sluzi, stojte! Tu se přiznat, že jsou podlivé! A že jsem ukradl někdo. S koncem prvního adventního týdne jste se v Břeclavi mohli setkat s tradicemi. Na jednom místě se setkaly tradice lidové s tradicí filantropickou. V rámci benefičního večera Jihomoravské komunitní nadace se ve městě Břeclav sešlo hned několik osobností, které svou činností nadaci podpořily. Dnešní akce se dá říct, že je to vlastně velký svátek Břeclavy a je to svátek filantropie. To je téma, kterému se tady dosud nikdo nevěnoval a ani vlastně nadace si na to netroufala, protože to je docela náročné téma. Vzhledem k nějakým minulým projektům jsme si uvědomili, že ta situace v Břeclavi začíná být zralá. Cítili jsme zpětnou vazbu jednak z vedení radnice, jednak od několika místních podnikatelů. Tak jsme si řekli, že to zkusíme zorganizovat a že uspořádáme nějakou malou verzi, aby jsme to otestovali, jestli to naše poznání, že to opravdu už to prostředí zralé je, aby jsme to vyzkoušeli a ukazuje se, že je zralé. Součástí benefičního večera byla aukce, a to jak veřejná, tak tichá. 10 položek veřejné aukce zahrnovalo kromě předmětů také nevšední zážitky, jako například den s látkem v mini pivovaru, fotografování s Libou Taylor nebo kurz malování modrotisku. Zkusili jsme pouze 10 položek do té veřejné aukce a vy sami na průběhu vidíte, že ty částky jsou jako překvapující, jak vysoko ty naši hosté dnešní draží. A pak mají ještě nachystanou tichou aukci. Číslo 119 nabízí 9000, takže 9000 korun pro číslo 119 poprvé. 9000 pro číslo 10000. Dámy a pánové, máme tedy rekordní další hranici zlomenou, takže 10 000 korun pro číslo 106 poprvé, 10 000 korun pro číslo 106 podruhé, dívám se za rok, a 10 000 pro číslo 106 potřetí. Výtěžek z dražby podpoří další projekty Jihomoravské komunitní nadace. Chtěli bychom výtěžek zase dát do programu Živý folklor, ale vzhledem k tomu, že je tady dneska Monika Winterlíková, která podniká v Atlantě, která vlastně jí vděčíme za to partnerství s Českou školou v Atlantě, tak ty peníze půjdou na podporu těchto aktivit. Partnerem Jihomoravské komunitní nadace je Česká škola v Atlantě a na slavnostním večeru byla přítomna také její zástupkyně Monika Winterlíková. Česká škola v Atlantě hledala na Jižní Moravě partnera, s kterým by mohla spolupracovat, který by zásoboval českou komunitu ve Spojených státech vlastně tím naším bohatstvím tady, uměleckými díly, vínem, a já jsem to měla za úkol a musím říct, že jsem paní Matějčovou dostala doporučenou, protože ona už za těch pár a možná už můžeme říct skoro desítek let, kdy vytvořila komunitní nadaci a kdy ji vede, a tak už toho spoustu dokázala. A my jsme hledali někoho důvěryhodného, hledali jsme někoho, na koho se můžeme spolehnout i v následujících letech. Protože aukce vlastně českých a moravských předmětů a zážitků a všeho dalšího, čeští krajané chtěli někoho, na koho můžou spoléhat vlastně v dalších letech, aby to byla opravdu ta tradice a aby to bylo každoroční. Takže po pečlivém výběru vlastně byla jasná volba paní Maďiřičová, protože opravdu už zase má ty výsledky. Spolupráce nadace s Českou školou v Atlantě se neustále vyvíjí a kromě každoroční aukce moravských předmětů chystají také další projekty. Chceme dělat nějaké výměnné pobyty pro dobrovolníky, protože neustále hledáme na letní tábory do Spojených států vlastně dobrovolníky, kteří by spolupracovali s českou školou, vytvářeli zázemí pro tu českou komunitu, učili děti česky, takže asi ty výměnné pobyty.
A potom je spousta věcí ještě v klobouku a já si myslím, že určitě ta spolupráce bude dlouhodobá, takže určitě paní Zlata Maďeřičová vymyslí další věci pro nás. Slavnostní událost nesla název Večer s tradicí a tak zde nechyběla modní přehlídka oděvní značky tradice Zuzany Osako. Její návrhy reflektují tradiční střihy a kromě kolekce podluží zde modelky předvedly také novou kolekci Hanácké Slovácko. Poslání Jihomoravské komunitní nadace a stejně tak i oděvní firmy Tradice je zachování folkloru ve všech jeho rozmanitých podobách. Právě o těchto hodnotách jsme si povykládali také s členkou správní rady nadace Janou Šimečkovou. Pokud v nějakém území a na nějaké lokalitě bydlíme, tak je nám to nejbližší, protože v tom vyrůstáme a obklopuje nás to od dětství. A myslím si, že i tím, že dospělí lidé budou dál pokračovat v tradici nošení krojů, budou to předávat dál svým dětem, svým vnukům, tak se na to nezapomene a bude to nadále pokračovat, protože pokud to tak nebude, tak opravdu to zanikne. Myslím si, že je to škoda, je to krása ruční práce, hodin strávených. Nakonec to vidíme, jaká je pestrost a podle kroje se poznala bohatá oblast, bohatá vesnice, odkud ta dívčina nebo ten hoch pocházel. Takže tam je i ta hloubka, jak historická, tak geografická a celá taková ta škála, co s tím souvisí. Celkový výtěžek benefičního večera činil 42 000 korun. Peníze od štědrých dobrovolníků pořadatele potěšili. Poputují na rozmanité projekty Jihomoravské komunitní nadace.